A nyní dovolte, abych vám s radostí oznámil, že naším prvním hostem je můj milý přítel, kolega, herec Bob Klepo. Bob Klepl, snad ho nemusím nikomu představovat, jenom se chtěl upozornit na to velkolepý antré, který bylo americký, jak ho Bob udělal. Je to něco, co je pro Boba typický, on má velmi silný nástup a pak už to jde jenom dolů. Ale a já teďko s ním jsem v té fázi, že jsme trošku dole s jedním naším výstupem. Kdy, proto jsem tady. Proto je tady. On si dokonce požádal o to, že se sem chce dostavit tady něco vyřídit. A my jsme to promptně samozřejmě vyřídili. A máme spolu vystoupení, které pro mě bylo klíčové, protože já jsem se tím dostal do muzikálu. Je to ta známá písnička Kujme pikle, což není ani písnička, to je takový recitování. Celý národ to zná. Vypadá to, že tu písničku mějí všichni v Česku, jenom my dva ne. A dokonce se to pořád zhoršuje ještě. A Bob teď už hledá nový varianty, že zpívá dvakrát druhou sloku a někdy třetí. Takže máme krizi, ale... Ale mistr je spokojený, protože víte, co on dělá. Já když to zkazím na tom jevišti, tak on stojí a ukazuje takhle na mě, jakože to zkazil. A no. Místo toho, aby to zachraňoval, tak on stojí a takhle dělá. Ale já to zachraňuju vždycky. Co zachraňuju? Já zpívám za tebe, už a všechno dělám, čověče. Přitom jsem toho učil já, že jo? Všechno jsem ho učil já. On mě učil, on vystupoval muzikál už předtím, jako já komická figura. A to bylo v Karlíně. Karlíně, ano, no, tam jsem stepoval tam, dokonce. No a mě právě říkal, že mě ukáže, jak je to muzika, ale já to bral jako s povděkem, že zkušenější kolega. No a zkušenější kolega to dneska mrská. Navíc, ty jsi měl teď narozeniny někdy. Ano, měl jsem narozeniny, je to pár dnů. Je to pár dnů, ty máš každý rok, víš? Každý rok, no. A 66, ano. Jak říkala moje arménská máma, to je ideální číslo. Je to ideální číslo. Ale on se hodně zaobírá svým věkem, Bob, to je takový jeho hobby a pořád to kvalifikuje. No a my jsme ti připravili takovou kytičku, protože on má představení, který hraje sám, to se jmenuje Vysavač, protože vychází to z Bobovy vášně vysávání, kdy se ukázalo, že vlastně jde o psychické onemocnění, ale on na to našel recept, jak si z toho udělat přednost. A je to představení, který s úspěchem hraje několik sezon. A my jsme ti připravili takovou kytičku k narozeninám. No to je nádhera, děkuju. Teda... Tak je, to je paráda. Která je jenom z čistících prostředků. Ano. Já teda často dostávám, když hraju to představení Vysavač, tak ženy většinou 50+, sedí v první řadě. A mají připravený přidikovačce, ty savá a dezinfekční prostředky a dávají mi je a líbají mě přitom. Prostě to jsem nevěděl. No, to se teď ale děje. To jsou takový polipky jako dětský, ne? Nebo... Ne, vášnivý. A právě vášnivý. Se ptají, proč tam v té hře hrají o nějaký mladý holce, když jsou tady ženský připravený jiný. Jo. No? Tak nás s Bobem spojuje, Bob taky nikdy nehrál takový charakterní zásadní milovníky nebo něco. Vždycky, jakmile to bylo s ženskou, tak to spíš byla komedie, že jo? Ty zapomínáš na jedno moje umělecké období a to bylo Divadle na zábradlí, na to ty zapomínáš. Nezapomínám. A to byly moje první umělecké role, no. Ivanov, Strýček Váňa, no. Tam jako co, když jsem za to dostali cenu. A co jsi tam hrál jako z hlediska vztahu s ženou? No tam jsem hrál vztah se ženou, jsem utek mladší ženě. No a na divadle to jde ještě, já myslel jsem jako ve filmu a tak. Na divadle seš daleko, ty lidi nevidějí takhle, no tak to jde. Ale ve filmu pak zblízka, to je vesměs, když je to s ženou, tak je to komedie, ne? No teď už je to komedie. No. Teď už je to komedie, já v podstatě už nehraju, já nejsem umělec. Ne? Ne. Seš klepl už. Ano, já už jsem klepl. A šaškuju, to je jediný, co umím teď. Ale nešaškuješ, prosím tě, tak je pravda, že to hraješ hodně, hraješ asi v 8 komediích, nebo v kolika? 8 komedií hraju. Ve studiu 2, že jo? Teď se mi prosím vás stává to, že zapomínám texty. No, o tom něco vím. Stojím na jevišti, koukám na lidi a dokonce jsem schopen přiznat a říct lidem, a teď nevím, jak je to dál.
a oni se začnou smát a tleskat. A já nevěřej tomu, že to je pravda, že? A já říkám, ale já fakt nevím, jak je to dál. A oni, bravo, výborně, výborně. No. Takže to se mi teď... Ty to nemáš? Ne. To jsi si všimnul, ne? Já prostě jedu ten text, jak to má být, jo. No tak je fakt, že tam ty malý texty umíš, no. No. No jako, že to je, máš tam pár větiček nebo takhle, ale no, jako mám, ty no. Zásadní role. A tam je zajímavý, že i těch pár větiček ty umíš zmrzkat, takže nikdo neví, kde jsme. Já si teda pamatuju monolog z jeho hry, co napsal Honza na Hniličko. Jo, ale neříkej ho tady. Teďka. No, ne, neříkej, to nebudu, ale ten si pamatuju do teďka. To je... No, protože to bylo něco, co ti vlezlo do hlavy. Ale třeba dneska, když jsem se šel na ten večer, tak jsem říkal, jak se jmenuje ten chlapík uprostřed, jak ho vždycky říkáš, pan Tománek. Pan... A teď jsem si říkal, teď to vím každý den. A pak až mi došlo, že to je pan Vodvárka, jo? Ale trvalo mi to půl hodiny, než jsem si na to... Jako... Ale to je normální. U tebe? No, u všech. Jo. Po 50 se už to potom s těma jménama hapruje, ale ty se s tím furt zaobíráš, s tím věkem. Co to děláš? Podívej se na tvoji maminku, jeho maminka, bych vám přál vidět tu čipernou dámu. No a kolik je mamince? 91. 91. No, ta vypadá, že jde na Spartakiádu. No, a Bob, furt, no už jsme, no jsme starci. Já vám to vysvětlím, to je tím, že já jsem hypersenzitivní. Ty se, jo, takhle. A tím pádem, jak se člověk hypersenzitivní, tak se víc sebou zabývá a jo. To komplikuje. A jak teď už nepiju 6 let, jsem vlastně abstinující alkoholik. Jsi čekal potlesk, nebo co? Já jsem čekal potlesk, ano. Ano. Já prostě abstinuju 6 let a ten život je nuda. Tak aspoň hraju divadlo. A vzpomněl jsem se na pana Vodvárku, no tak to je výborný. Tak. Ale mně se líbí, jak řekneš, já jsem abstinující alkoholik. A hned bys chtěl, aby jsme ti byli vděční. No jasně, já jsem myslel. Takže... A teď jenom kveteš od té doby. Myslíš, že kvetu? No, ale ty se pořád zaobíráš tím věkem, jako co ti, v čem ti brání, co tě omezuje. No nic, jenom se zabývám hodně sám sebou a nechám ale si... Proč se zaobíráš sám sebou? No zabývám se ještě taky vnoučatem. Vnoučetem, no. Ale máš i partnerku takovou, že? Mám partnerku, ekonomku. No. Tam ona to ona tohle nechápe vůbec, tyhle ty moje... Co nechápe? Ty moje umělecký postoje. A to není umělecký postoj, ty si jen tak lidově blbneš doma, ne? Ano, lidově si blbnu. No ne, takže co ti chybí? Mně vlastně nechybí nic. No. A tím to je. Tím to bude. Kdyby něco chybělo, tak prostě něco... A to můžeme zařídit. Jak to chceš ty zařídit? Může bys třeba přišel o prachy nebo něco... Víš, že bys najednou začal mít existenční starosti? Jo, existenční. To by si se rozptýlil. To je pravda, no. Najednou, kdybys neměl načinit nebo něco, tak budeš mít dobrodružný měsíc. A pak se mi stává, prosím vás, takováhle věc, že se opakuju často. Sedím v šatně a tam sedí Krištof Hádek a kolegové Péťa Pěknic a já říkám nějaký historky svoje slavný ze života a teď nedávno tam kluci, ten Krištof Hádek s Péťou Pěknicem říkají, hele, pamatuješ, jak jsi se sešel s Woody Allen? Mezi sebou si povídaj, jak jsi se sešel s Woody Allenem a oni tě vyvedli z toho baru? A teď já to poslouchám a říkám, vždyť to je moje historka. A oni říkají, chytl se, klepl. Chytl. A to mám i s Formanem a tohle a se všema. Jo. A vždycky ty kuci schválně mě zkoušej, že vždycky začnu něco říkat. Jestli poznáš, že je to tvoje historka. Ano, že to je moje historka, že už jsem to říkal. No dobře, ale na druhou stranu, podívej, Bobe, nic ti nechybí, přestal si pít, to je ohromný počin. Ano. Jseš úspěšný v práci, máš nějaký vztahy. Tak co je, víš, kolik lidí by za to dalo všechno? A teď já si nestěžuju. Stěžuješ? To ty jsi vyvolal tady. Ne, ty si furt stěžuješ. Ale já jsem no, si tady ne, ale v divadlu máme 660, máme starci a už konec a tak. Tady na lidi hraj, že jsi veseloučkej takovej. To já na lidi hraju furt. No, a tak pojďme a se... A přijdu domů a jsem v prdeli. No právě. A já se tady s tebou jako tvůj kamarád chci dostat k té podstatě klepla a pomoct ti. Já to nemyslím zle. To a tu podstatu klepla bychom našli. No, to možná by stálo za to teda zkusit
tu písničku. Ty nechceš? Jakože tady budeme zpívat lidem tu naši ostudu. Ne, uděláme ten základní krok. Ne, ty to udělej ty. Prosím vás, já vám to vysvětlím. Já na to budu lačně koukat, protože to několikrát vynechal, takže já budu rád. Ke konci první půlky přijdeme oba dva hranatý kulatý a začneme zpívat písničku. Já jen si to kuci chytnete, ale... Kujme pikle. No, ani... on stojí, on nic nedělá, Honza, a já začínám. Ne, ale to je vymyšlený, ne, on stojí. Bylo to vymyšlený, že já odkoukávám od tebe, jak ty tančíš. Ano. No. On stojí a to... Ne, já se učím tady od zkušenýho muzikálovýho herce. A já dělám. Kujme pikle, obvykle i neobvykle. A teď ukážu na něj. No. Já to opakuju. A znova. Kujme pikle, správná pikle. To dělal po druhý. Zvykle. Teď ty. No, ty to neděláš dvakrát, já pak tohle, no. A ty uděláš, ha? Ano. A pak, vlákáme ji do síti a budem dále pikle. Ne, to není. Ty. Tam to není. Jak to je? Tam je. Správná pikle lidi zvykle. To jsi vynechal to i tady. Vynechal, i to... tady jsi to skurvil. A to jsem teda podělal a on se, ne, a on se nechyt a no dělal jenom. A dělal takhle. A lidi tleskali a já jsem furt chytal ten orchestr. Ale já se nemám čeho chytat, on nedělá, co má, dělám, tak jsme... A já vím, že jsem pak dělal, kujme pikle, rychle pikle. A byl jsem zděšený. Ukaž ten svůj menuetík, to tančí 40 let, to naučili v Karlíně. Ukaž to. To pak dělá jeden za druhým. No, tohle to tam furt dělá. To vypadá, že má něco z ortopedii. A pak ukážu na Honzu. No, pak já mám nádherný číslo. Mám krásný tanečí. Číslo. Uá, tak. To je Jackson. A je většinou potlesk, jo? Oni tleskají, když odcházíme hlavně. A proto jako... jsem vlastně vám chtěl dokázat, že tu píseň umím. No to jsi nedokázal zatím. To se nepovedlo, Bobe. A zase si vynechal správná pikle lidi zvykle. No jo, to jsem vynechal. No, ale tak já nevím, dokdy to nacvičíš, protože... My zahrajeme až za měsíc zase. Já vím, no. Ale to, já tam jdu stresovaný dneska. A on tam pak dělá furt tenhle menuetík z Karlína, který tančí 30 let. No dobře. No dobře, a teďko, podívej, žiješ si jak pán, máš domek, že jo, kousek od Prahy. Můžeš... Žiju si jak pán. No, tak co tam děláš, že furt seš naštvaný, když přijdeš domů? Zametám. No jestli denně zametáš, tak chápu, že ti to žere hlavu. No, zametám, pak se... vařím. Vaříš sobě? Sobě vařím. Sobě a partnerce? I pro mámu. Jo, pro maminku. Pro mámu. A ona má ráda takový ty arménský jídla, víš, ty arménsko-gruzinský třeba. A on vaří dobře. Já vařím, teď já jsem u nás na domku, u mě na domku bejvávali velký mejdany. Ano. Tam kromě Bohdalový byli všichni. No proto se Bohdalová dožila takovýho věku. Ona mi jednou volala a říkala, jak to, že jsem u tebe nebyla nikdy? No. A já říkám, protože jsem se tě bál. No, ale tam já vždycky vařil. Ano, odvaří. A přišla tam skvadra lidí, teda kolegů, herců a tohle. A já jsem se pak ožral, když jsem uvařil, dal jsem všem najíst a usnul jsem. Ano, ne, on uklízí, vaří, on má vlastně jedinou chybu v rozkroku. Jinak on vaří, to říká Honza peče, už 20 let, ano. Uklízí, všechno, on by byl výborná ženská. Výborně. Ale bohužel se to zvrtlo a pak na druhou stranu má velmi silný takový jako testosteronský záchvaty. To už taky přešlo. Jo? No, to už odešlo úplně. Opravdu, jo. Já tady vidím pěkný holky a nic. Zatímco dřív? Zatímco dřív jsem hodil i tvoji Ivanku. To si pamatuješ, ne? Ne, delikátní vracit se ke slovu honil, chápeš to? Kolem baráku jako. No. A tvůj táta ještě žil a říkal, vy Arméni jste to měli těžký.
To si pamatuju, že mi to říkal tvůj táta. No, on to bral, že neseš nějaký následky ještě. No ne, ale tak jak to může být úplně pryč? Proč? Čeče, já ti nevím. A to hraju s mladýma herečkama a tohle a nějak... Nic. Nic. No, tak pak máš to vnouče, Maxe. To je jediný, co mě baví. Mám vnouče, jmenuje se Ralf. Ralf Bohumil Klepl, to vymysleli rodiče jeho. No, to někdo z nich bude tvůj příbuzný, ne? No, můj syn, no. Můj syn to vymyslel. A Ralf, on ještě ráčkuje náš chudák Ralf, takže říká, já jsem Ralf Bohumil Klepl. A počítá se s tím, že bude herec. Jo. No, to já jsem zakázal. A on říká, no, on říká teď novou větu. Dědo, to je na psychiatrii. Vždycky řekne, dědo, to je hustý, to je na psychiatrii. A já říkám, co je na psychiatrii? No, ty jsi na psychiatrii. Tenhle ten malý pětiletý kluk mi říká, že jsem zralý na psychiatrii. No tak asi něco slyší doma taky, víš. To mě napadlo, že to nemohlo být z jeho hlavy, že jo? No. No. Ale to se říká, protože na druhou stranu ty seš nekonfliktní, spořádaný relativně, že jo? No ale když bouchnu, tak bouchnu. Když bouchnu, no to bylo vždycky spojený s tím alkoholem. No a nebo když něco rozčílí hodně. Ano. No a to už se ti teď nepřihodí jen tak. Ne, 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 to už jsem. A taky není důvod. No. Jako ty si dosáhl všeho, co spotřeboval. No ale co dál? Nic dál. Jak dál? No a co ty děláš dál? Já nic dál nedělám, nic dál nechci. Já jedu na tom, co je. A dělám paráda. A ty děláš, co dál? Proč bys chtěl furt něco dál? Nebude nic dál. No to je právě to pro mě hrozný. Proč? Nebude nic dál, já potřebuji dál, dál. Ne, není dál. No tak přátelé, to je zábavný pořád. Tak bychom měli být trošku veselější, ne? Ale co je na tom smutnýho, že není nic dál? Jediný, co mi vadí, že se prej opakuju furt, no. No tak to seš jediný, komu to nevadí asi, ne? Mně to teda nevadí. No, teď já si myslím. To mě znají. Za prvé a za druhý, když jí říkáš, tak je ti dobře, ne? No, je mi dobře. No. A oni říkají, to už si říkal, Bobe. Já vím, no to samozřejmě hrozí člověk. To jako... dělá Hádek s chutí, vždycky říká. Bobe, to už si říkal třikrát. Ne, ale to se dělá takovou fintou, že si řekne, promiňte mě, jestli se opakuju a pak se v klidu opakuješ. Ano. Požádáš o odpuštění a rovnou jedeš dál. Protože ty historky říkáš kvůli sobě, ne kvůli nim. Si to, to mě nenapadlo, Čeče, to je pravda. No. Já to vůbec neříkám kvůli nim, že bych se vytahoval, že jsem viděl Woody Allena. Ne, já to říkám kvůli sobě. Aby si to vzpomněl. Že jsem důležitý, že jsem ho viděl, aby mě vyvedli z hospody, že jsem si dovolil k němu jít, jestli by mi nepodepsal vedlejší příznaky. Vidíte, zase říkám tu historku. No, ale já jsem předtím řekl, promiňte, jestli se opakuju, takže je to omluvený. Ale to je to důležitý, člověk to říká kvůli sobě, ne kvůli těm druhým. To je pravda. Tak děkuji. A na druhou stranu, proč bys to pořád někomu říkal? Co z toho? Já právě taky nevím. No. Dřív se s tím dalo nějak vytahovat a teď třeba vůbec nevědí, kde je Woody Allen. No, no to je další. Vůbec nic. To je další. Takže nemůžu nic už, takže jedině vysávat. No. Jsou dvě možnosti, buď vysávat nebo vyfukovat. Vysávání je takový introvertnější a vejfuk je takový extrovertní. No dobře, ale tak to si každý něco najde, tak ty jsi si našel, že ten úklid tě jako trošku uspokojí. Ano. A to jezdíš luxem teda. A když luxuješ takhle často, tak ty tam nemáš ani smetí. Já už jsem to tady předváděl. A nemáš ani smetí tam. Smetí mám, protože bydlím na venkově v přízemním domku a u mě se nepřezouvá. Jo, ty přezouvá si tam možná i schválně nanosíš. Ano, nanosím. Aby večer bylo co dělat. Problém byl jednou, že mi dospělí děti řekli, tati, přeháníš to, protože já jsem vysával na zahradě. To už je blbý. A můj syn mi řekl, seš normální? A já říkám, ne, já jenom zušlechtím tu trávu. Ta silná vydrží. Jo, no, jo, že jo, se jo. To jako probere. Tak to pak zjistili děti, že už je počkej, to vážné. Počkej, ale v kterou hodinu ty luxuješ? Jako? Já vstanu ráno v 6. A já mám všude, takhle já mám po bytě, teda po tom domku mám takhle ty závěsné vysavače tady, mám ho pak v další jo, jich okolí. Víc, jako. A jak jdu třeba do koupelny, tak vemu ten vysavač a jedu. Zavěsím. Jo, ty to máš vlastně místo slepeckýho psa vlastně. No, a zase jdu. A když ke mně přijde návštěvu nějaká skupina, a teď tam jedí buráky nebo něco. A tak ty se raduješ, že prase. A teď oni, Ježíš, Bobe, my jsme ti to tady zapras. A říkám, nechte to bejt.
Nechte to bejt. Nesahaj, a oni, ne, my nejsme prasata. Já říkám, nechte to bejt. Já si to pak sám vysaju. Jo. No ale to si umím představit, že oni prasy a ty si mneš ruce, že konečně zas bude co dělat. Tady jsem našel na koberci. Jo, tak si našel. Tady je výhoda, že je koberec, ale docela máme vyluxováno, vej. Máte je to tady. Tak já jsem v tomhle divadle kdysi tady v tomhle divadle hrál, ano. No, řadu let? Řadu let jsem tady hrál, ano. Ale já jsem si vzpomněl na to, jestli si pamatuješ, jak jsi byl takhle hostem v tomhle pořadu a byla tady Anife, pamatuješ na to? Pamatuju. To byl divoký díl. Tak... To byl divoký díl a... Pamatuju se, jak ses na mě otáčel a pořád si říkal, dělej něco. Já jsem se jí trošku bál. Já se s tímhle počítal. To jižního temperamentu. Temperamentu. Já se s tímhle trošku počítal. Jo? Bob Klepl! Děkuju. Jsem rád, že jsi si sednul, protože byste neudělal, ním by tleskali pořád.